Jedním z dalších, neméně důležitých cílů bylo dokončení kurzu OVD 2 účastníky výpravy ponory v otevřené vodě. Výborným výsledkem závěrečného testu prokázali svou teoretickou připravenost, nyní již zbývalo jen, to slovo jen si dejte do uvozovek, vše potvrdit i při praktické činnosti pod vodou. A jak to všechno dopadlo, uvidíte na následujících záběrech. Taky přidat přání. Dejte vám bývalé bary. Gratuluji. Hodně úspěchu a hodně pohodu. Krásné hody. A to je pro tentokrát všechno. Při vzpomínce na nádherné dny, které jsme zde strávili, se nikdo nemůže divit, že se nám ani nechtělo odjíždět zpět do vlasti. Prostě potápěcká výprava, jak se patří. Snad za rok budeme mít možnost opět se přesvědčit, že pro divery může být zajímavý nejen jich, ale i chladivý, zdánlivě nehostinný sever planety Země.